Strana 3, plný obdélník, cvičení 3. Znovu zde máme napsáno spočítej a napiš, ať si prohlížím velký pergamen. Já chci autobus a jedna, dva, já se radši podívám na Matýska. Zase nové cvičení. Matýsku, spočítej a napiš. To víme. Tak, jak to máme? Autobus jede, je v něm jedno cestující, zastávka a jeden cestující. Přistoupil, už jedou dva, další zastávka a jeden cestující. Přistoup, už jedou tři. Aha, tohle to jsou zastávky a na těch zastávkách tady máme napsáno, kolik přistoupilo. Tak jdem na to. Startujeme autobus. Jeden cestující, jedna holčička, jedeme do zastávky a jeden cestující přistoupil plus jeden a to bude tenhle ten kluk. A už tady jsou dva. Autobus se rozjíždí, jedeme do zastávky a jeden plus jeden. Který cestující přistoupil? Tahle ta holčička. Takže už tady jsou tři. Tak, nová linka autobusová. V autobusu jedou tři děti. Minus. Bez jedné. Tak když A plus nastupovali děti, tak tady budou asi vystupovat. Podíváme se. Aha, tahle ta vystoupila. Už jsou tady jenom dvě děti. A jedeme do další zastávky. Zase bude se vystupovat bez jedné. Tenhle ten kluk šel pryč. Zůstala tady jenom jedna holčička. Tak, poslední autobus. Jedou zde tři děti. A na zastávce dvě vystoupily. Tyhle ty dvě. Zůstala nám tady jenom tahle ta jedna holčička. Tři bez dvou rovná se jedna. Ale na další zastávce tam nezůstala sama. Ještě jeden kluk tady ten přistoupil. A už tady jsou dva. Jedna a jedna rovná se dva. Zajímavé s těmi autobusy. Budu zvědav, jestli ještě někdy budeme takovéhle hezké cvičení dělat.